to lidi, mé jméno je Pyromaník.cz, no, Pyromaník87.cz a tímto nebude toto video nebude pyrotechnicky. Nebude mít pyrotechnický obsah a předem se omlouvám, že mám trochu kašel, ale dělám to pro jednoho streamera a youtubera. Určitě už vás někdo tuší, kdo to je, když jsem řekl streamer a youtuber, takže vám hned musí dojít, že to je Fatty Pillow. Tímto bych chtěl zaspívat jeho písničku, nebo zarepovat spíš. A jmenuje se Motivační balada, a protože mě ta písnička hodně motivoval a sám Fatty mě motivoval. Protože Fatty, jak bych vám to řekl, Fatty vždycky tyhle špekatý lidi nebo tlustý lidi podporuje. Nebo nepodporuje, ale snaží se jim říct, že tlustý má stejnou hodnotu jako nějaký hubený, jak takhle dva prsty, nějaká špejle. Takže já jsem taky tlustý a toto je pro celou Fatty family. Takže pustím a bude to motivační balada. Počkejte. Jdem na to, lidi. Vrátím se a vím, že přes očima ztrácím se, když repuju, kácím se, takže vrátím se. Možná vám nikdy nedojde, jak vzácný stejně město, jaká jde, ví, jsem prostě klasické. Když máš pocit, že tvůj život tragicky chytáš záchod panické, pušť si hubu a buchliny. Jsem tu stykacíř, co je taky jiný, snažím se dostat ze spora, víš, nevěříš, tak sedím i na pole. Sedím na ní, to je náhoda, energie natankovat do plna. Děkuji, popona. Strna burgeru, zidonitina, prostě pohoda, spát a řvát, jiný seš ty, jsem já. Každý zná, že odlišný, tak co jako tak přemýšlejí, koho to sere, kde se to bude prostě problémy dotyčný. Servu tyhle věci jsem minul, to bylo roz na pohodu, tak si někdy nemusíš se na hlavu stavit, však už není pravej, pohni se z místa dál a nepíš závěť. Hledaj smysl v hlavě, svůj pevně na zemi v téhle době fouká, vítr sem životy nás. Někdy zástav a jen tak si sedni do pohody na stůl nohy, když tohle udělal naposledy. Stav si budoucnost přesně, jak to chcete vy, udělal jsem své tušný základy. Někdo posledíš to prostě ne, nevšimej si těch, co ti nevšejí. Tebe, když se zvedneš a uvěříš a vyrazíš hrdě bez vězby. Tohle je něco jako motivačně balada, když cítíš nenávist, prostě se o to zadám. Jasný, že štěstí nezaplatíš prachem a tohle je moje tušný poselství a Cezara. Tohle jsou něco jako motivační varaj, nesledujte klámy a dělejte to, co vás baví. A dávejte bacha, protože víte sami, že hodně lidí hraje mnohem víc než na dvě strany. Tohle je něco jako motivační balada, když cítíš nenávist, prostě se o to zadím. Jasný, že štěstí nezaplatíš prachem a tohle je moje tušný poselství a Cezara. Tohle jsou něco jako motivační vary, nesledujte klamy a dělejte to, co vás baví. A dávejte bacha, protože víte sami, že hodně lidí hraje mnohem víc než na dvě strany. Takže toto bylo pro Fattyho Pillowa. A tímto bych chtěl říct, touto písničkou bych chtěl říct, že Fatty je prostě nej. Ještě zkusím to Buganslav, ale ten mi vůbec nejde. Fakt mi nebude znejte. Jde a je to rychle jak prase. Děkuji tohle, to Bugan slovo, protože se napsanou dělat než ruku, z těch velkou mám u to. Jak to mě znám, jak moc jsem rád, že šíleně běhám sem a tam, ale vlastně ale nevím, někdy nebo tím, že musí Black potom draz do 3 dny, bitevní stream, vlastně momenty nemají bing bing, vlastně se mi tady, ale nevím, bitevu prašky nalevo, no prostě je to borec! No, Fatty je borec, úplně, prostě, kdo je tlustý a připadá si ponížený, tak se na něho koukněte, protože je to týpek, který vám řekne, že prostě, když jste tlustý a nemáte nějaký, připadá vám, že jste opuštění, puste si jeho, on vám 100% pomůže. Mě pomohl sakramensky hodně. A toto je pro Fattyho, čau, tlusťochu a hodně, ještě hlavně nezhubni.